Make it like a fork. Let's go. Co David teďka dělá s Mama Bec z Anglie, to už docela přehání. Jejda píče! Ty bláho holky, pojďte se podívat, to je frajer! Dneska vám ukážu, jak znásilnit Santu. Musíte mít kamaráda, ať mu drží hubu. Musíte ho chytnout za picku a ošahat ho. Chytete ho za čudáka a potom ho znásilníte. Vlastně toto je. Ahoj, další to teda malýho čuráka, aby se vám vešel přes tu malinkou dírku. Takže, co uděláš poprvý, vynáš toho čuráka? Ale ty nemusíš nic dělat. Ty ho už takovýho máš. A možná, že i ta dírka je pro tebe velká. Ahoj. Další tutoriál. Co děláš, jak buzerant? Dneska to jak nebyl. Počkej, jsi mi to zkazila. Jak buzerant. Další tutoriál. Tutoriál. Holi do papuly. Ahoj, další tutoriál, dneska vám ukážu, jak se dostat do Clash of the Stars. Musíte mít tlustou mámu, aby měla velký břicho, abyste ji mohli použít jako boxovací pytel. Dneska vám ukážu, jak mít velkého čuráka jako černoch. První to udějte si vlastně jako afro. A já vám teď ukážu, jak si udělat malýho čuráka jako má Dominik. Co ti je? Já dneska vám ukážu, jak udusit svoji mámu ve spánku. Jak si jemně strčit plechovku do prdele. Já vám to ukážu, musíte se takhle ohnout. Co děláš? Dělám tutoriál. Sečtěte ty vlasy jak kiktil, tak...